Hello, jak se máme? Vše funguje. Skvěle. Vše mně funguje výjimečně dneska taky. Ale já ne. Jsem tired as fuck. Bojí. Jo, co to nechám, sorry. Jak se máme, chat? Srži pám hrozně. Cítím se tak. Zkoušel jsem se upravit nějak, nejlíp jak to šlo. Mám nějaký přeleželý vlasy, vůbec odstávají. Ani ta čepice s tím nepomáhá, mě to mrdá. Jsem se spotil asi v noci. Takže, to budete muset přežít, že budu vypadat jak nějaká fejková kopie Einsteina s čepicí. Každopádně. Začínáme. Čet, dneska, teďko, ještě pár hodin, pro nás Čechy tady je 420 den, takže happy weekday, boys. Užívejte všichni povinně aspoň jednu potah nějakou z čehokoliv, jakkoliv je mi to jedno, je hlavně ať jste happy dneska, protože od toho ten dnešek je přece. A pokud neslavíte weekday, děláte dobře. To je stoprocentně, vole, jste zodpovědný člověk, který určitě nějak kontributuje společnosti. Ano. Hrám nějakou songu, ale já nemůžu nic najít. Našel jsem jednu songu, kterou jsem neslyšel už kurva pořádně dlouho. Problém je, že já nevím, jestli můžu pustit. Chce se mi dneska riskovat, že budu mít zase ty vole to na YouTube. Copyrighted music. Jo. Fuj. Počkej, já rozsvítím, je tma, jak blbec. Si říkám, co to bylo, kurva. Zkratovalo mi to. Hruza. Já dneska nemám vůbec svůj den. Já jako ne, že bych ho měl někdy jako jindy, jo, ale ty vole. Přijdu si, jak kdybych na sám sobě ležel, ty vole. Nevím. Je to divný. Čet, přemýšlel jsem, co budeme dneska dělat. Rozhodl jsem se, že když tu už na tu hoďku jsem, zase pro jednou, že uděláme dneska víc chill stream, když už jsem tu tak pozdě. Tím pádem
Dneska jenom music. A pokec. Maximálně ale, že byste něco chtěli zahrát, fakt jako, že chtěli. Protože já nechci. Nejradši, vole. Já chci do stáze, já chci suspendovat prostě ve prostoru tady, abych tady seděl v klidu, já nemůžu, mě všechno nějaký pocit dělá, je to úplně hrozný, já bych se nejradši furt hejbal, tak abych tady kámo. Ale ne, to mě unavuje, já nemůžu, já musím přestat, já jsem hrozným tom, kámo, já jsem v paradoxním stavu, že potřebuju se hejbat a stát na místě zároveň. A nevím, co s tím, je mi z toho zle. Ach jo. Mého píču, vím, co s tím, ale ještě nejdeme spát, takže jo, musím počkat a musím se s tím smířit. Co je za slevy dneska? 90% slevy na XD, to jako co kurva znamená. XD Publisher Sale, ok. I dig it. Podíváme se, jestli nemají zase nějaký ty. Ve vědnostném uchodě nějaký výjimečný sraní. Kodičky. Mají tu koťátka. Mají dračí lunární nový rok. Yes. Sezónní odznak. Pořád stejný. Jarní výprodej. Drahý, není to zdarma. Ale je tady festival... Střílení z první osoby služby Steam 2024. To... Dobře, to je zdarma, to si claimnem. Doporučuju každému si claimnout na Steamu. Potřebujete. Všichni chceme rozšířit svoje kolekce. Tak. A víc už zdarma tu není. Nope. Takže máme zase vyřešeno. Kolik festivalů, ale aspoň to pro, je to dostupný, můžu se to koupit, kdy chci, jak chci, proč chci, když chci. Puzzle Fest. Ty udělali celý profil, ty jo. Sorry, já jsem dlouho neprocházel tady ty věcičky. Nevadí. Takže. Hodíme vám tady tu. Dlouho jsem jí neslyšel, slyšel jsem jí dneska tak po tisíce letech. Miluju tu songu. Já si skočím pro něco k pití rychle, protože potřebuji se napít něčeho jiného než toho svýho sladkýho čaje, co tady mám. So, už mi to spají úplně kámo ty vole buňky, jak jsem přecukřenej. Odmítej stykovat dohromady. Každá se rozhodla, že je tak hyperaktivní, že bude chtít být jeden organismus. Je to tak. Enjoy songa. Ale to neslyšel. Starý jak kokot. Nevím, jestli je to dostatečně nahlas, nebo dostatečně potichu, když tak si řekněte. Skvělý. Dlouho jsem neslyšel.
A to úplně vibe jak blbec. Problém je, že já bych to nikdy nepustil jiný než dneska, protože ono se to k ničemu reálně nehodí, co dělám. Takže užívejte, dokud můžete. Dneska budem pouštět můj playlist. Přemýšlím, chtěl bych nějaký party světlo. Tak tady udělat. Bych mohl nastavit RGB světlo z kompu na zrcadlo, aby svítili tady za mě. Že byste viděli ten videoklip, čo? Miluju tu songu. Se jí, vole, rozumím tak maximálně tu abecedu, ve který se je mluvená v té songe, ale tak jako, to je tak to určitě to nebude tak špatný. Určitě, tam budou zpívat, kámo, nějaký úplně out of pocket sračky, já tady dostanu ban. I'm not about this shit, prostě, hej, já jsem nic nevěděl, když tak jo. YouTubeři Ruined by Greed, ok. Ne, prostě by to nedal songy dneska. Jinak chat, na Steamu je hra na playtest od vydána od Tiny Buildu. Jmenuje se to Darkside, netužím, jestli je to dobrý. Můžete si zažádat o playtest, třeba mám ho poskytnout, mě ho poskytli. Je to tam na Steamu pro vás, tady máte, tady se podívejte, počkejte, já vám to potřebuji. To nemám nastavený zase do piče. Why do I do this? Co dělám? Ono to nevidí s tím. Excuse me. Proč se mi neukazuje s tím? Jsi naser. The fuck? Tak jo, dobře, tak mám ten trailer, neukážu. Ho? Tak jo. Bože. Funguj! Je trotlovina tohleto. A dost. Prostě půjdeš, no vidíš, najednou to jde, vole, když se ti nechce. Takže, máte trailer. To je goofy as fuck. I love it. Je survival. Kachny. Multiplayer PvP PvE experience. Jaký dive. Je píčovina totální, ale že jo. To je perfekt. Tam jsou lidi. To jsou NPCčka.
To je prostě rast kachna magal. Já to miluju. To je takový trash, I love it. To je ten good kind of trash, to je dobrý, to je skvělá hra. To bude zábava. Hele, je to níž jak blbec, ale jako určitě se najde, kdo to hraje. A si to zahrajeme, si to rozhodně, dneska nevím, jestli to hrajeme, asi jako mohli bychom to vždycky, mě se to nechce upřímně. Ale chápeme, je to prostě, je to dobrý, je to dobrý, ale je to trash. Je to prostě goofy, vole. To miluju. Kachny. Doporučuju. Jo, na Discordu přidali novou věc. Jmenuje se to, jak se to kurva jmenuje v češtině. Tady je inventár dárků. Úkoly. Questy, ano. Na Discordu jsou nové questy. Pokud chcete si odemknout free cosmetic na Discord, můžete pomocí toho, že zapnete Lost Ark, budete ho sdílet někomu z vašich přátel. 15 minut, dostane takovýho roztomilýho zeleného malého feláka, co vám bude takhle lozit po palici, z druhé strany, takhle, a bude vás mazlit, takhle, to bude svůj facehugger. Style, chápeme se, na profilu, je to skvělý. Pro ty, co minuli ten aprilovský joke s tím klauním fucking kosmetikem, tak tohle je kompenzace. Doporučuji, a jestli nemáte Lost Ark, kupte to, je to dobrá hra. Sice není úplně pro mě, tady nemám s kým hrát a takové věci, ale je dobrá a vypadá sick as fuck. Teď mám nový update. Tak, jsem tady pozvaný na hraní. Perfekt. Ty vole, mohli bychom ale dát to Party Hard třeba nebo něco. Zase někdy. Hele, Party Hard bychom mohli dát i teďko teoreticky. Otázka zní, chce se mi? Ne, protože tam je ten level, který jsem mi posral minule, já si to pamatuju. Tam už jsme byli. Tam už nejdu. Ale teoreticky by to bylo on brand. Já hledám songu a YouTube mi najde všechno, jenom ne songy. Skočí na mě tady video krz komentáře, vole, s coverem Roblox charakter Pínatu s kovbojskou čepicí, jak píše na Pornhub. Dědo, seš to ty. Proč, vole? Chat, proč? Vole, proč, vole? Cotton Eye Joe metal cover by Lil V. Jako, chci to slyšet. Protože ovšem. If it had been forgotten, I Joe, I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it had been forgotten, I Joe, I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? OK. Wow. Perfect. Look at his voice. Jede. To je to, to žeru.
To je banger! Cover, love you! Jede! Píči. Proč to dělá? Proč, vole? Excuse me. Dobře. Mamen. To byl na stejný úrovni, jak vole. Bum bum. Chci tě ve svým pokoji. Já ho mám tak rád. Proč to dělá, ale proč je takový mým ten borec? Na Discord budu dávat odznáček ověřený dospělý. Imagine farmit badges, jenom abyste zjistili, že musíte čekat do 18 let, abyste mohli ho dostat třeba, kámo. Ty vole, ne. Budeš muset ukradnout mámě, vole, pro, tu, že přijdeš s ID, vole, tam pošleš, vole, maminky, vlastně, aby si dostal badge. Imagine. By byl diseased. Každý, vole, by měl úplně cizího. Ale by přece neudělal Discord takovou píčovinu, ne. The fuck. Sorry, já tady mám konzistentní stream informací a mezi tím, co hledám ty songy, takže já vás tady budu informovat o hovnech. Totálních. Snad vám to nevadí. Zdravím, ty krásu, tak to jsem tady dlouho neviděl, pane, jak se máme? Posloucháme dneska songy, relaxujeme, nic neděláme, jak to má správně dnes být. Já doufám, že to je správně. Je to, co ty... Já se držím tak nějak pohromadě, zuby nechty. Existuju spokojeně. Doporučuju všem. Děláme si ze života peklo, i když to tak být nemusí, takže přece jen nejlepší, co můžeme udělat, je si sednout po dlouhým dni a poslouchat nějaký solidní bangry. Pokud nějaký máš, můžeš doporučit, batelu. Protože já tady tak pustím no square, kámo, na rovinu. Já dneska nemám vůbec to, nemám vůbec pick na songy. YouTube se mi rozjebal nějak. Jako, mám tam songy, ale ty, já nevím, jestli je můžu pustit úplně. To jsou takový ty songy, že potřebuješ ten správný vibe situační, aby si měl.
Jinak prostě prostě nefíluješ je. Je to trash. No teoreticky, jako, hele, třeba nějaký to techno, ok, když bude dobrý, když to nebude fakt jaká mašťárna, vole, nějaká klubová, tak to asi poslouchatelný bude, ale já mám pocit, že mě by to udělal ty mašťárny zrovna dneska. Tady mi to Motomoto loves you, kámo. I pray to Jesus every day, že se tohle stane už nikdy, tohle. To je moc. Ale jsem rád, že mě to poslouchá, ono mi to tady doporučil ten Barbie Girl cover metalový, bo to týpka, to je hezký. Jsme tady měli Cotton Eye Joe metal cover. Doporučuju si pustit od Lil V. To moc. Zejt čtu Skyve, vole. Co ve slaném? V kolik srazy záleží? Záleží. Co budete dělat? A je jako to? What? OK. Máš nějaký plány, jako co tady se mnou chcete dělat? Protože tohle je lehce random, pane. Já jsem plánoval celý včerejšek, Wow. Celý zejtřek prospat, takže jako já, jako nedělá mi to problém, ale nějaký plány, ale jako jiný, krom toho, že přijedeš. Záleží podle toho. Ne, že bych nestál o společnost, rozhodně ne, ale prostě nevím, no. Takže píš. Čekám na vyjádření. A k tomu si tady pustíme. To si nepustíme. Dobrý, ale neplánujete tady u mě zase, že tady u mě přespíte, vole, ne, snad. Doufám, že se jenom jedete na zastávku, protože to by, kámo, by upadla babička z tebe. OK, a kdy byste mohli tady bejt? Abych věděl, kdy ty srazy teda, protože když tady budeš do 4, tak já můžu volet Feli teda do 4. Rovnou, je mi to jedno. To nikdo neviděl, vůbec jsem. Od 10 do 4. Fuh. Hej, tak jestli mě na tom na autobusáku nenajdete, ještě mi pošle mi pak ještě, jaký přesně autobus to bude, jaká zastávka. Ale jestli mě tam nenajdete, tak víš, co máš dělat. Prostě zmáčkni zvonek a drž. ne, jestli nevylezde teda nikdo, jasný, ale prostě nic neslibuju, ale určitě stojím o to. Určitě se na to budu těšit. Domluveno, pane. Budu s tím počítat, nevím, jak to dopadne, nemůžu ručit za svůj organismus. CSGO B-Hop Team? Kámo, já nenajdu prostě nic normálního, ty songy dneska. Asi do dvou večer musíme... Aha. Tak to jo. Jak zní CSGO B-Hop Team?
to je tohle. Každá jiná hra. Držíte V, abyste šli dopředu. CSku. A a D. Nezájem. Máš ji na Discordu. Nemyslím si, že úplně vím. Tak, ale je to loopnutý, no, takže tohle to úplně není songa úplně optimální. Já nemám prostě, já nevím, co jsem zase mu algoritmu udělal, kámo. Já když dám jenom hudbu, co mi to doporučí teďko, resetoval jsem YouTube main page, uvidíme. Takže co tady máme? Máme tady Aspen Hotel, OK. Máme tady Bulburnem, OK. AI generated videos, cože? Hardware store cats. Ha, ok. Fuck it, jdem si zahrát s tou umělou inteligencí, co dělá songy zase. Uděláme songy prostě originální, nebo se tady srát kámo s tímhletím. Mi to nic nenajde do píči. Když teď mám nějaký extra XP-ky budíky zase. Já mám 550 kreditů, let's go, mě si někdo pustil songy. To je nice, takže chat, o čem uděláme songu? Děláme, že custom mod. Je tady problém, že já nevím žánr, který bych chtěl udělat, i kdybych to, takže uděláme. Použijem všechny naše mozkový buňky, vole, kolektivně tady. Svěřte je do moje kontroly, telepaticky použiju váš mozek. Děláme songu o... Když je těch 420 dneska, tak uděláme víc song, jak debil. Do piči, ty tam nevidíš tu reakci! Blind fuck! Nemůžu volet z tebe. Tady máš, znova. Nemůžu najít palec nahoru, vole. Tady máš. Znova palec nahoru, tak. Už jsem ti odsouhlasil. Chci vygenerovat. Songu o kouření marihuany s... Ne. Chci A. Dáme A. Já nevím, co A. To by chtělo něco, aby to bylo Ne, dáme jenom prostě song, vole, o kouření trávy, fuck it, generuj, pojď do mě. Dáváme tomu full creative control dneska. Nebudu tam psát ani slova, nebudu chtít potom žádnou specifickou žánr, uvidíme. Takže máme trap hip hop heavy bass songu jménem Smoking High. Dvě. Verze tý songy. Tak uvidíme. Going clouds like a smoky haze. Got that green feeling dazed. Rolling up nothing
to chase, light it up, set the place ablaze. Inhale the vibe, exhale the stress, feel lifted. I must confess, flown higher than I ever guessed. Past the doobie, me to impress. Smoking higher, me to impress. Smoking high, reaching for the sky, flying so high. Tohle už tam úplně nesedlo, ale dobrý to bylo, solid, kokos. Tak jo, to je solid, to je kurva dobrý, ty dva verše jsou jako wow, ale ten refrém trošku úplně to nevajbím, ale tak uvidíme druhá verze. Dáme tomu ještě šanci. Ještě ten druhý verz aspoň. Ne. Don't feel this. This one shit. Můvnu do trashe s tebou, pane. Toto s tímto nesouhlasím. Remove z rybly permanently. Toto bylo trash. Takže. Uděláme si personal team song, chat, co by na to, asi udělám. Já tady absolutně teďko čet, teď vařím, kámo, teď mě nechte, vole. Píčo, teď jsem mám schodil ze stolu něco. Tak pojď, teďko čet, jestli to nebude něco úplně banger, tak budu smutnej. Co jsem schodil? Oh no. Připomínka. Pokud donatnete kdykoliv do určitý doby, kterou jsem ještě neurčil, takže do doby neurčité, budete navsadit tenhle kus dřeva. Všichni, co jsou na něm, to je kus mého stolu, přispějí na můj stůl a budou eventuálně zobrazený na cover bannerech mých kanálů, protože jsem se rozhodl, že odměna za to, že jste mě podpořili, bude, že budete zvětšněný na mých bannerech. Udělám vám custom, nakreslím normálně, za mnou budete se mnou na tom banneru, bude tam vaše jmenovka takhle, jak je na tom dřevě a podle profilového obrázku vám uděláme charakter a budete prostě zvětšněný tam se mnou, protože chcete podpořit mě, protože si myslíte, že za to stojím, takže já si myslím, že vy za to stojíte, abyste byli po mém boku. A to je ta nejlepší věc, co jsem pro vás mohl vymyslet, si myslím zatím, protože reálně něco lepšího můžu udělat. Takže jestli se vám ten nápad líbí, a jestli jste se přijali k těmto skvělým duším, co jste tam viděli, jako je Skype a Eliška, Dave třeba. Ano, musím se koukat, sorry, nepamatuju se, vole, co jsem tam psal, jsem táhle jako kot. Tak můžete. Ej, a je to.
Tak pojď. Opři se do mě. Full blast, nemluvím. Chasing stars that shine so bright. Through the trials, through the strife, I'm reaching for infinity in life. Can't you see, can't you feel, the longing deep within is real. I'm a wanderer lost in time, yearning for the infinite, my prime. Ooh. Through the darkness I will roam, endless journeys far from home. With every step I'm closer now to the boundless beyond. Somehow. Ono to nejelo dál. Ono se to seklo, to AI-ko, ono přestalo generovat. Do piče. A ta druhá verze? Stejný verše? Ano. Jiná songa. Can't you see, can't you feel, the longing deep within is real. I'm a wanderer, lost in time, yearning for the infinite, my prime. Not bad. Nevadí. Hej, ale tady jako ty vole, instrumentál toho je banger, ale ty jako úplně ty verše jako takový kousek od perfektnosti jsme. Suka. Dobrý. Tady se mě líbily. Tohle bylo kurva dobrý. Tak ty vole, kámo. Čekej, uděláme lehkou úpravu tohohle toho, protože jestli vyjde to, tohle to bylo úplně top, tohle bylo úplně perfekt. Ale no. Skoro to trefilo to, co jsem chtěl. Ještě kdyby to bylo možná jiný žánr, nevím. Zkusíme ještě jednou. Pak když tak do třetice, ale to už bude jakože, to už bude milkování vole suchý krávy, to už prostě nepojede nic z toho. Tak pojď do mě. Jo. Lost in the abyss, searching for light. Endless is the journey through day and night. Chasing infinity, a dream so vast that the struggles we face, we see.
seem to outlast every step we take. Feels like miles away, the road seems never ending. As night turns to day, but still we keep moving against the tides. With hope in our hearts, we won't be denied. And this journey, we're fighting to find. Infinite ones, the clock left behind. Through the struggles and pain, we'll defy. Chasing eternity under the boundless sky. Man. Ty vole. Ne. Tadle ne. Ta druhá. Proč to udělalo prostě? Tak okej, okay, tak tyhle ty songy ne. Tyhle ne, vůbec. Já nevím, proč to s tou udělalo melodii. Tak úplně, jakože to je... Umím číst, ano. Stane se. Nikdo není perfektní. Já tady teď generuju ale songy, sorry, já jsem trošku, já jsem zabraný, já tady do toho dávám snahu, promiň. Tohle je nejlepší, protože já jenom musím vymyslet správnou sekvenci vět, vole, proto, aby to fungovalo. Já bych, ne, serem na to, já tady ty vůbec ne, tady mluvu to tu trash, tohle to ne. Tady ty jsou úplně, tyhle jsou trashy, tohle to prostě ne, tohle ne, ty prostě jsem nespokojen, ne? Necháme ty originál, tady necháme tuhle. Yes, to je ona, tuhle necháme a uděláme novou. Skyver, hoď mi promptu, řekni mi, o čem mám udělat song. Tohle je skvělý, já mám takových credits. Uděláme songu o tom, jak se nedokáže zakoupit lístek. Tohle projde, já se poseru. Udělalo to jednu songu, která byla špatně, že mi to refundnulo. To byly tři songy. Já se tak bojím. Já nevím, co to udělá. Já jsem tam udělal hodně, vole, v pocket promptu. Já jsem chtěl takový ty vibe, že ona lubí pomeranče z toho udělat. Tak uvidíme. Držte palce. Veselá cikánská, hanská, cikánánská. Co? Skála cikán, cikánem poplác. Proč? Co to je? Jsi dostal strouk? To nejsou vůbec ty slova, co to ukazuje. Se nemůžu spadat. Nejspěj už. What?
You okay? Sehnal sbírání hůl. Viděl jsem tu scénu a tohle mě dobře baví. Do kapsy mizí pár korun, ale v hlavě šlenky na tu krásnou blondýnu. Do autobusu chce nastoupit, ale lístek špatný má. Jo! Smůla jeho, koupené lístky lákají všechno špatně. Co to je? Proč? Proč? Neumíš česky? To je sračka, kámo, Titan. Absolutně ne. To ani nebudu poslouchat dokonce, mě to úplně urazilo. Máme dvě verze teďko dvou rozdílných prompt. Jedna má typou. Předpokládám, že ta, co má chybu gramatickou, tak způsobila tohle ten mistake. Ne, počkej, to bylo to actually, to, co jsem napsal gramaticky správně. S tím nemám nic společného, dávám od toho ruce pryč, prostě posloucháme. Vášnivý, vášnivý, vášnivý. On si koupil lístek na autobus, ale co pak, že lístek neměl důvěryhodný hrušky. Sedí na zastávce a kouká do oblak, zoufalý kluk. Co? To vůbec, hej, ono to prostě, ne, to prostě neumí česky. Já bych musel vymyslet slova, kámo, aby to bylo to. To se mi úplně nechce. Neumí to česky, čet. Co má strach z noci? Projel kolem něj autobus, jede pryč. A on zůstává country na chodníku s prázdnýma očima. Cigánská melodie se mu lajme v uších. Co? Neví, co teď dělat. Ztracenej kluk s lístkem bez naděje. V cigánským stylu tak živě. Proč? Dívá se na svět kolem sebe. Smutek ho táhne dolů. A to vůbec netrefilo, ono to nepochopilo, co potom chci. Prostě, do píči, ono to vzalo tu část, co měl určovat ten styl té melodie a dalo jí to doslov. Proč? Co jsem udělal špatně? To je úplně hrozný, kámo. Tak pojď, vole. Veselá cikánská, veselá cikánát. Zklamaný kluk na zátře stoj. Do kapsy ti ne, ale peníze nemá. To je ještě horší verze tý předešlý, vole, co to je, kámo? No mě je zle. Dobře, český songy potom nemůžeme chtít. Zkusíme to takhle. Zkusíme, napsal jsem všechno, krom... zkusil jsem úplně tu samou promptu v angličtině, uvidíme, co to udělá. Je to basically úplně, jako slightly changed, ale basically přesně to, co jsem chtěl předtím. Poslední pokus tady tou songou. To je, co vybruje. To slyšel. To fakt. Songa se jmenuje Long Ride Home. Ta předešla, jak jsem udělal, tak bylo Search for Eternity. To je mega. Tak pojď. Wandering through this lonesome town with a ticket in hand.
bound for the wrong side to see my friend. Oh, my sweet dear friend. But now stuck on this long ride home. The conductor's voice echoes through the train, saying we're headed the wrong way again. Oh, how I wish I could turn back. Proč mi to tam narvalo vlak? Já jsem napsal bus ticket. Vlak? Kdy jebe? Předpokládám, že to bude úplně to samý. Jo, zase vlak. Prostě vlak, vole, když špatný autobusový lístek, vole, jsem napsal. Vlak. Tak to je disaster tohle. Hele, je to AI-ko. Je to AI-ko. To musíme si pamatovat. Nemůžeme o to očekávat nic extra. Přemýšlím. Myslíte si, že můžu po té věci chtít, ať mi vygeneruje remix písničky? By bylo top. To musím někdy zkusit. Teď to je vědět nebudem. Ještě mi to hodí copyright. Takže, tohle to mrdám. Cool věc. Nevejsnu si všechny kredity na tom, že tady budu hledat perfektní songu. Jaká se statí dvou byla to dobrá? Neumím mluvit, ale jinak dobrý. Tak jo, tady tu omluvu tu trash a removu permanentně. Děkujeme. Tak, tohle byla krásná experience, někdy tady musíme to udělat, až tak bude víc lidí, tohle to mě bylo mrzí, ale co? Ale cool. Já si myslím, že YouTube poskytuje dostatečně dobrý věci. Proč tady mám, kámo? What? What? Tadle písnička funk. Tady taky někdo použil AI-ko, to vůbec není vibe. Ty vole, tam někdo místo, tam chybí úplně kámo hloubka v té hudbě, vole, co ti je. Jak kdyby si vzal trubku a měl, ta songa byla kámo takhle tlustá a prostě to protlačil skrz a poholil z toho a nechal si jenom ten střed, ty vole, slatej. Furt je to samý, pozná, že to je to samý, ale nezní to dobře. Prostě je to úplně jiná songa, mi přijde. Co tady máme? Někde super, něco, pojďte, vole. Kámo, přísahám, včera mi to doporučovalo normálně autoplaylisty, takový bangry. Ne včera, to bylo jindy, ale... Proč to nemám teďko? Dnešek je na to dělaný. Proč to nefunguje? Why you ain't working?
prostě nenajdu, fuck it, dáme tohle, vole, chat, dneska jsem se tady s váma užil, já, vole, nemám na to dneska, končím, vole, seru na to. Je moc tohleto. Nebudu hledat ty songy, vole. Co to nepustilo? Topové. Happy. No jo, no. Je to bad dneska, je to bad. Chat, přemýšlím, že fuck it, zahrajem si normálně Fazmu, normálně teďko ještě a asi s holkama, normálně serem na to. Songy se nedařejí, tak budeme mít vibe s Fazmy. Ale to by ještě dámy museli mít čas, takže počkáme, jestli budou mít čas. Až budou mít čas a do té doby nemáme nic lepšího než songy, které nefungují. To je krásný. Proč nikdo nedoporučuje ten dneska songy? Čas by nemá ten náladu pro písničky? Nebo... I like my music. Jak můj muzik. Hele, tak tohle jsem neslyšel tisíc let, brácho.
A když přemýšlím, že bych updateoval to overlay už. Už to dříví, už mi tak nějak, už mi struchnivilo, vole, za chvilku to spadne, vole, celý se mi zase sype ta moje budka tady. Nevadí. Čet. Uvidíme se zase příště. Miluji vás, jste skvělý. Děkuju, že mě podporujete v tom, co tady dělám, ať tady dělám cokoliv, protože já, vole, nemám jméno pro to, co tady dělám. Tady prostě existuju. Chtěl bych tady dělat něco, jak čeli smysluplnýho už. Nevím, jestli mu tak můžu říkat, ale vy to máte rádi a to se mi na vás líbí, takže jo. Zatím. Zase příště. Čau.